Krásné dobré odpoledne, pánové. Vítám vás na mé krásné přednášce o Rights Management Services. Doufám, že tady není dáma, že bych teďka urazil na začátku, nebo vynechal. A následující hodinu a nějakých 15 minut se budeme bavit o zabezpečování dat, zabezpečování informací. A mým neskromným cílem po takto krátkou dobu, nebo v této krátké době, bude vám říci, proč byste se měli o Rights Management Services zajímat. A případně, který z těch, řekněme, modelů instalace nebo modelů provozování, tak který z nich volit, protože dříve se měli jenom on-premise a DRMS, ale teď už v době cloudu nám k tomu přibyl ještě Azure RMS a nově ještě Microsoft RMS, tak aby jsme se v tom hezky vyznali, tak to se vám budu snažit vysvětlit v následující hodině a něco k tomu. Běžně tahle ta přednáška, když jsem ji měl poprvé, tak jsem měl asi na 50 slajdů a trvala asi skoro 2 hodiny, což nebylo dobře. Dneska máme pro jistotu asi 80 slajdů, tak to určitě tomu pomůžeme. Nicméně, už teď jsme ve skluzu. Nicméně, já se zeptám takhle dopředu. Kdo z vás má zkušenosti s RMSkem? Jenom ať vím vlastně, kdo tu proti mě jakoby sedí. Teď jsem to už je 3. S jakoukoliv formu. Dobře, tak ještě, kdo z vás se už o RMS zajímal? Dobře, neimplementovali jste ho třeba? Výborně, super, paráda. Fajn. My se tady vlastně na začátku budeme bavit o tom, proč bychom se vlastně měli RMSkem obecně zabývati, proč bychom ho měli chtíti ve vlastní firmě, po případě ho nabízet zákazníkům, pakliže jste třeba konzultanti. A budeme se bavit obecně o RMS, budeme se bavit potom o těch jednotlivých produktech, řekněme, tedy on-premise řešení Active Directory Rights Management Services, cloudové řešení Azure Rights Management Services a pak takové něco úplně nového, co vzniklo v průběhu loňského roku, co se jmenuje Microsoft RMS for Individuals. A setkali jste se s tím už někdo, s tímhletím RMS pro, řekněme, jednotlivce nebo tak s tím? Ne, výborně, tak to aspoň bude pro vás absolutní novinka. No a úplně na konci vám ukážu aplikaci, která se jmenuje RMS Sharing App, která tomu RMSkovému světu dodala úplně nový rozměr v podstatě a posunula celou tu technologii o poměrně notný kus dopředu z pohledu sdílení těch chráněných informací napříč jednotlivými firmami nebo jednotlivci. Tak, pojďme na to. Proč se obecně zabývat ochranou informací pomocí Rights Management Services? Já vždycky na začátku této prezentace nebo takové přednášky ukážu tento výňatek z jedné studie, která říká, nebo která porovnávala náklady na cílenou krádež dat ve firmě, po případě ne cílenou, ale řekněme náhodnou třeba ztrátu notebooku. Za mnou vidíte přepočítanou částku z eur, kolik stála krádež citlivých dokumentů, ať už spolu zaměstnance, nějaký cílený tok nebo nějaký ztracený notebook. Jednou to bylo vyčíslené v rámci těch firm průměrně na 500 000, v druhém případě okolo 7 000 000 korun. Což není málo, ta technika se ztrácí, informace chceme mít čím dál tím více někde u sebe. A pokud firma nemá vysloveně nějaké třeba například cloudové řešení úschovy dat někde ve OneDriveu ku příkladu, nebo SharePoint, aby to bylo pořád někde centrálně, řekněme, chráněno, tak daleko běžnější je samozřejmě, že si to ti uživatelé prostě takzvaně tahají sebou, ta data. To znamená, že to hezky běží na tom notebooku, nebo to mají někde na flashce, cestují s tím, zastaví někde u mekáče tamhle na parkovišti, když jsem tady za 5 minut zpátky, nechají tam tu tašku s tím notebookem a taška je pryč. A nejde o tu techniku, kterou za 50 tisíc nahradíte, nebo ty data, které jste ve výsledku, nebo které ta firma na tom médiu měla, což potom ve výsledku bolí mnohem více. Když se budete přemýšlet, nebo když máte přemýšlet nad tím, jestli Rights Management Services ano nebo ne, tak je vždycky dobré si položit takových pár základních otázek. První z nich zní, jestli mám konkurenci. Pokud mám konkurenci, tak bych asi měl přemýšlet nad tím, že bych mohl RMSko využívat, protože ten typický scénář chráním přístup k datům, ale ne ta data, což je úplně nejběžnější scénář, který používá většina firem, tak k tomu úplně nestačí. Že mám konkurenci, takový první indikátor, což asi máme úplně všichni.
Jsem obchodován na burze. Naprosto typický scénář u firem, které jsou takto kotovány, že jejich konkurence by, nebo co konkurence, ale například takový investoři, spekulanti by hrozně chtěli znát hospodářské výsledky firem ještě předtím, než jsou zveřejněný. Aspoň ideálně o ten jeden den. Jednoduše proto, že ten jeden jediný den, co bych měl ty data k dispozici, jak se té firmě daří, tak celou dobu si všichni myslí, teď to třeba řeknu, Apple včera vyhlásil úžasné výsledky svoje, tak kdybych to věděl o den dřív, tak bych třeba ty akcie koupil ještě v tu chvíli daleko levněji, než když Apple vyhlásil, že v podstatě má rekordní zisky, rekordní obraty, je to nejhodnotnější firma v celém kosmíru, tak bych samozřejmě ty akce třeba nakupoval daleko levněji. Mezi tím skokově, díky tomu skokově zdražili, nebo skokově o nějakých pár procent, což je ale stejně dost. A mohl jsem na tom vydělat. Stejně tak obráceně. Kdybych věděl, že nějaká firma dopředu, kdybych věděl, že nějaká firma ztrácí, ale pořád se ty akcie obchodují za nějakou hodnotu, dokážu s tím nějakým způsobem spekulovat. Takže ta citlivost těch informací u firm, které jsou obchodní na burze, je poměrně velká. Krásná otázka zase okolo RMS. Zajímala by mě data mojí konkurence. Pokud zajímají vás nebo vaše zákazníky, data vaší konkurence nebo jejich konkurence, pak to zajímá asi i tu konkurenci, dosti logicky. Takže v tu chvíli je asi zase na místě přemýšlet nad tím, jestli ta data zabezpečovat více, nebo nám stačí ten dřevorubecký způsob typu přístup ACL-ko, NTFS-ka. No a úplně na konci je, věřím svým zaměstnancům, že jsou 100% loajální. Věřím tomu, že u mě nemůže pracovat někdo, kdo by dostal neodolatelnou nabídku od někoho typu, když mi přineseš hospodářské výsledky nebo databázi vašich zákazníků a seznam objednávek, dostaneš za to něco, že ten zaměstnanec nebude uvažovat ve stylu minule mi nedali dovolenou, Maře na mě tady už docela štve, když to vlastně nikdo nezjistí, že jo, tak proč to neudělat? No a pokud jste si aspoň na jednu z těchto otázek odpověděli ano, tak pak je pro vás RMS-ko. Já jsem se ještě podíval na pár statistik, kde jsem zjistil, že zadluženost obyvatel Slovenska v posledních 5 letech poměrně zajímavě rostla. Já to mám i pro Českou republiku, nemyslím to zlé vůči Slovensku. Kdy průměrně aktivní Slovák dlužil bance na konci loňska, což bylo v roce 2011, 6130 euro, což nebylo úplně málo. Z toho mi samozřejmě vzniká zase v kontextu s tím, když je ten zaměstnanec konfrontován, vyníst, nevyníst, ukrást, neukrást, poměrně zajímavý indikátor toho, že by mohl podlehnout, že by ta loajalita nemusí být tak úplně 100%. No a pak tady máme ještě takový starý, známý, úžasný omyl. Prostě jenom se to stalo. Protože máme všichni ve firmách nebo u zákazníkách uživatele. A ten uživatel prostě jenom přidal omylem soubor, který mu měl práva, tak ho přidal a do mailu poslal a zjistil, že to bylo úplně něco jiného, než poslat měl. A už jsou ty data venku. Takže co s tím? Typická ochrana, jak ta firma řeší zabezpečení dat, aspoň úplně typicky SMB a mid-size business, tak to je úplně naprosto typický scénář, tak je prostě NTFS-ka, typický falšér. Mám tam nějaký přístupový ACL-ka, kdo tam může, kdo může read, číst, kdo může zapisovat nebo měnit ty dokumenty. Někdo to povýší o kus dál, že tam zapne access-based enumeration, takže ten někdo vidí jenom to, co má, nevidí to úplně všechno, moc hezký. Ale pořád vlastně v tu chvíli řeším jenom přístup, nic víc, nechráním ty data v tu chvíli, protože mám hrozně zajímavé dveře, když to takhle překonvertuju, a já řeším jenom zámek těch dveří. Prostě. A když dám někomu klíče od těch dveří, tak on tam vstoupí a už vlastně v tu chvíli moc nemám jako šanci řešit, jako co s ním budu dělat dál, protože on tam vstoupí, vezme, něco si tam vezme a když to vynese ven, v podstatě Ctrl-C, Ctrl-V do jiné složky, tak mi ty data vzal a může je měnit ku příkladu, protože ta NTFS katolicky řeší jenom tam, kde je to nastavený a ne v tom cíli. Což je dost špatně. Typicky, pokud dám uživateli právo read a on si to skopíruje na flešku, tak už ty data může měnit. Sice to nezmění tam na tom cíli, odkud to vzal, ale už to může měnit u sebe ty data, ku příkladu. Nějakým způsobem třeba podvrhnout. Neboli řeším jenom ten může to, ten zas tohle, nechráním obsah, chráním v tu chvíli jenom ten přístup. Některé společnosti to ještě
řekněme, s tou bezpečností mysleli i na ten hardware, takže zapnuli si na Windowsech ku příkladu BitLocker, kdo z vás používá hardwarový šifrování disku, ne nutně BitLocker, cokoliv. A to všech rukou je docela víc, dobře, fajn. Mimochodem zhruba půlka. Tak mají ještě, řekněme, šifrování na disku, což je dobrý, když ty data, když tu techniku ztratí, tak ten disk je šifrován, dejme tomu, že se k těm datům nikdo nedostane, ale pořád to neřeší, když ty data opustí ten disk, ku příkladu. Pořád ta ochrana je jenom s tím úložištěm, není s těmi daty. Takhle to potom vypadá samozřejmě graficky. NTFS a BitLocker. No, a pokud byste to chtěli povýšit někam dál, což předpokládám, že vás to asi zajímá, když tady sedíte a rozhodli jste se svůj čas investovat do informací o RMSku, tak co vlastně to RMSko je a co vám může nabídnout obecně. My se potom budeme bavit o těch jednotlivých, řekněme, scénářích, ale to už je jenom v podstatě forma. Teď jde o to, co to je to RMS jako takový. RMSko zajišťuje pro firmy takzvanou IRM technologii, Information Rights Management, řešení přístupu k informacím. Chrání dokumenty proti úniku těch informací, takže dokument typu Word už nezabezpečuje jenom tím, že říkám, kdo k němu může přistoupit, kdo ho může otevřít nebo kdo ho může změnit, ale už ho šifruji, ten soubor, a ať ho kdokoliv skopíruje kamkoliv, pořád ten soubor je šifrován a pořád se k němu dostane jenom ten, kdo na začátku byl uveden do nějakého přístupového seznamu. A nejen to, já ještě nad tím mohu upravovat operace, co s tím ta, která skupina uživatelů nebo konkrétní uživatel vlastně může dělat. Takže to, že se mi ten uživatel, že tomu uživateli dám právo zobrazit si ten obsah, ještě neznamená, že tomu stejnému uživateli chci povolit, aby si to mohl třeba vytisknout. Nebo aby si to mohl vykopírovat tamtud, vyfotit si to print screenem nebo něco podobného. To ne nutně potřebuji. A takovouhle, řekněme, rozšířenou funkcionalitu nám právě poskytuje to RMSko. Neboli RMSko nechrání vysloveně jakoby dokument spolu dokumentu, ale ty informace hlavně v něm obsažené. Ve výsledku by si uživatel nebo správce, administrátor, mohl měnit přístupový práva z pohledu NTFS, jak chce, a tomu RMSku je to jedno. Pořád to bude zabezpečený stejně. To na to nemá vliv, což je poměrně dost velká výhoda. Právě proto, že ta ochrana potom cestuje s tím dokumentem na rozdíl od té NTFSky. Porovnání NTFS versus RMS, v podstatě to je to, o čem jsem teď mluvil. Z NTFS přidělujete pouze přístupový oprávnění, to znamená, kdo kam může vejít a řekněme, co tam tak trošku může dělat, change read. Ale ta ochrana necestuje s tím dokumentem a s RMSkem tomu poskytujete trvalou ochranu, forever, která cestuje s tím dokumentem a hlavně ten soubor chrání i proti například nechtěnému vynešení těch dat z firmy nebo poslání někam dál. To všechno to RMSko v tu chvíli umí řešit. Okay. Tak, aby jsme se o tom mohli potom bavit nějak dále, tak pojďme si říct ještě nějakou takovou základní terminologii, o které já budu furt tak jako přeskakovat a budu o ní mluvit, tak aby jsme do toho byli zasvěceni všichni. V tom RMS světě je potřeba si říct tři termíny. RMS server, RMS klient a RMS aplikace. RMS server nebo cloud je to, co takzvaně zajišťuje, že se ten soubor umí zašifrovat, schraňuje informace o těch souborech, kdo kam co může a když chce někdo takový zašifrovaný soubor otevřít, tak on vydává ty licence k těm souborům a poskytuje ta přístupová oprávnění. On je ten mozek toho celého RMS světa. Pak už je to na té jednotlivé technologii typu Active Directory RMS nebo Azure RMS, jestli je ten server u vás nebo jestli je ten server v cloudu. Ale on je ten, kdo to celý řídí. To zabezpečování. Mezi RMS aplikací, což si představte jako Word, nebo Excel, nebo Foxit PDF Reader, nebo prostě aplikaci, kterou vlastně vidí ten uživatel a s kterou on pracuje, tak je ještě něco maličkého, čemu se říká RMS klient. To je součást operačního systému. Od XPček až doteď je ten RMS klient zabudovan přímo v operačním systému a zprostředkovává komunikaci mezi
aplikací a tím serverem. Tohle je hrozně důležitý, když se nad tím začnete zamýšlet pro nějaký hybridní scénáře typu Linux. V tu chvíli je vám ten Linux je, nechci říct, jako úplně dost k něčemu, ale v podstatě ano, protože on nemá žádného RMS klienta. Takže neumí zprostředkovat komunikaci mezi aplikací a tím serverem, tudíž to nefunguje. A poslední věc je RMS aplikace. Ne každá aplikace umí s RMSkem spolupracovat. Musí být takzvaně RMS aware. Z pohledu Microsoftu je to balík Office. Z pohledu třetích stran to může být například Adobe Reader s nějakým rozšířením, může to být Foxit Reader s RMS add-inem, tak ten umí si povídat s RMS infrastrukturou a zobrazovat, popřípadě vytvářet chráněný PDF, chráněný Word, chráněný Excel, PowerPoint a tak dále. Ale pokud si zašifruju Word, tak a mám LibreOffice nebo OpenOffice nebo něco podobného, tak to neotevřu, protože to není RMS aware aplikace. Takže potřeba je vědět, že vždycky ta aplikace musí umět spolupracovat s RMSkem, abych mohl ten formát nebo ta data, vlastně, co ta aplikace vytváří, tak chránit, popřípadě otevírat. A já tady furt mluvím o právech a nějaká práva a tohle, tak co ta práva z pohledu RMSka jsou? Z NTFSky známe všechno, read, change a tedy. Z pohledu RMS jsou to tato práva. Tento set vám nabízí server, respektive šablony v nich, které se ve výsledku mohou tvořiti. A tento set on nabízí všem aplikacím k jejich práci s nimi. Ale to ještě neznamená, že ta aplikace musí nutně využívat. Typicky Word asi nebude potřebovat tyhle ty tři. Jo, ty potřebuje Outlook, protože to je mailový klient, zase naopak Excel z toho nepotřebuje všechno atd. Ale ten RMS svět umí nastavovat všechno toto. Plus libovolně kombinovat z pohledu šablon, ale k tomu se dostaneme. Takže já mohu říci, že například ten dokument, právě jak už jsem to říkal na začátku, mohu zobrazovat, ale nemusím k tomu nutně přidávat tisk, nemusím k tomu přidávat nějaké kopírování nebo práci s makry. To všechno mohu zakázat, popřípadě povolit. Když pracuji s Outlookem a s elektronickou poštou, mohu například zakázat tomu uživateli, tomu odesílateli, aby příjemci těch mailů používali tlačítko odpovědět všem, aby mohli ten mail třeba předat někomu dál. Což je dost zajímavý, pokud se bavím fakt interně o něčem a nechci, aby se to vyneslo za hranice firmy, tak zakážu prostě přeposlání a ten uživatel s tím nic neudělá. V tu chvíli nemůže měnit příjemce té pošty. A to je z pohledu jakoby zabezpečování a práv. A potom je tady ještě dole taková poměrně zajímavá věc, a to je časové omezování obsahu a licence. Jsou ještě takové dvě specifické věci, co jsou právě u RMS světa, kdy každý ten soubor, když je zašifrován a někdo ho chce otevřít, tak má nějaký obsah, to jsou ta data v něm, a licence k němu. Ta licence je, řekněme to, oprávnění uživatele otevírat ten soubor. Něco jako máte licenci k Windows, tak je můžete nainstalovat tak z pohledu té aplikace. No a když časově omezuji obsah, tak říkám, jak dlouho má tenhle ten soubor, řekněme, právo na život. A já prostě můžu říct, že to třeba zadávací dokumentace k nějakému výběrovému řízení, tak to výběrové řízení se uzavírá na konci února tohoto roku, tak časově omezím obsah na konec února a od 1. března si ten soubor prostě už nikdo neodevře, protože pozbývá platnosti teda nikdo, kromě autora. Autor má vždycky absolutní práva nad tím souborem. A mohu takto, řekněme, limitovat ten přístup k tomu souboru, něco jak nulová šance, skořelá krabička, k informacím už se nikdo nedostal. Časové omezování licence je potom dobré k tomu, když chcete, aby v tom řekněme, offline režimu, kdy ten uživatel není připojen k síti, tak jak dlouho může mít ten soubor ještě k dispozici. Vždycky je to nastavení v takovém jako kompromisu, kdy když bych to časové omezování licence dal na nula, že vlastně pokaždý musí se autentizovat vůči tomu RMS serveru, jestli stále má ještě práva, tak je to super zabezpečený, protože když s těma právama často hýbáte, tak ten uživatel vždycky musí požádat o nový set oprávnění. Ale zamezíte mu tím práci offline v tu chvíli s tím souborem, protože prostě nemá jak se dobouchat na ten RMS server. A zase, když to nenastavíte vůbec, tak má třeba pro AdRMS je to jeden rok, co
co se mu vystaví ta licence, což je zase příliš. Tedy já můžu říct, že z pohledu senzitivity těch informací to můžu dát třeba na 7 dní a vždycky po 7 dnech musí vlastně ten uživatel si zaťukat na ten RMS server a znovu si nechat vystavit licenci k tomu souboru, že ho stále může číst a stále s ním provádět ty operace, které mu byly původně přiděleny. Což je z pohledu zprávy potom a zabezpečování těch informací poměrně hodně zajímavé. Tak, ukázka, jak funguje RMS ve Wordu. Ať se to trošku představíte. A ta aktivace toho RMSka je poměrně hrozně jednoduchá, obzvlášť jako u Office 2013, u 2010, tak je to malička to ještě třeba o registrech nebo podobně, ale u 2013 v podstatě ve Wordu je sekce Info, zde Restrict Access a tlačítko Connect to Information Rights Management. A pokud mám cloudové RMSko a jsem přihlášen do toho Wordu tím cloud účtem, tak on už si to jenom vypovídá s tím Azure RMS, stáhne si šablony a ten Word je připraven vytvářet chráněný obsah, popřípadě ho číst. Pokud mám Azure RMS a v Active Directory mám takzvaný Service Connection Point, zase se mi to automaticky připojí a mohu to RMSko využívat. Nicméně, tahle ta operace je jednorázová. Buď s prvním otevřením chráněného obsahu, se vám v podstatě provede sama, anebo z pohledu toho uživatele, když to chce aktivovat takzvaně ručně, tak si to takhle vykliká a spáruje si v podstatě tu aplikaci s tím RMS serverem. On potom chviličku. Tohle je v podstatě ten krok, kdy on komunikuje s tím serverem a stáhne si šablony z toho serveru, takzvané šablony zabezpečení, což jsou potom tyhle ty dvě, což má každá organizace. A nebo je to Restrict Access, což je manuální přiřazování práv, což potom uvidíte. Takhle to vidí uživatel, když chce aktivovat RMSko a začít s ním pracovat. Přiřazování potom těch samotných práv je možno dělat třemi různými způsoby. Buď to ručně, nebo tak nějak poloautomatizovaně, řekněme, anebo plně automatizovaně. Ručně je to, co jste před chviličkou viděli, že tam ten uživatel si vykliká to zabezpečení přístupu. Já vám to samozřejmě v demo ukážu, jak to vypadá přesně. A řekne si, ano, chci, aby tenhle uživatel mohl číst, tenhle uživatel mohl měnit, nějak to upraví, uvidíte. Poloautomatizovaně je, že využívá takzvané RMS šablony, které předpřipraví správce toho RMS serveru nebo té RMS infrastruktury. Ty šablony se nahrají na ty jednotlivé počítače a on s nimi může pracovat. Nevýhodou. Principiálně ta šablona je set oprávnění, který potom ten uživatel nemůže měnit. Je to jenom v podstatě ulehčení té práce, že se řekne, tato šablona se používá pro vysoce zabezpečené dokumenty, tak ten uživatel už to nemusí klikat v podstatě, ale jenom vybere tu jednu šablonu a už se mu to nastaví celý za něj. Ale to řekněme takový jakoby poloautomatizovaný režim, protože se v tu chvíli pořád ještě spoleháte na to, že ten uživatel to klikne, že ten uživatel zabezpečí ty data, že má vlastně tu informaci v hlavě, musím pamatovat na to, že ten Word nebo Excel nebo co v tu chvíli zabezpečuje, že to musím zabezpečit. No a automatizovaně potom je možné ten RMS svět, ať už Azure nebo AdRMS, tak propojit například s Exchange nebo s SharePointem a v podstatě řešit to zabezpečování za toho uživatele nebo s file serverem. Kdy posílá mail, který nějak vypadá, automaticky se mi zašifruje. Nahraju data do takzvané zabezpečené knihovny dokumentů SharePointu, automaticky se mi zašifrují, nebo automaticky bude spolupracovat ten SharePoint s tím Azure, s tím RMSkem. Mám zabezpečenou sdílenou složku na file serveru, fajn, automaticky se mi budou šifrovat soubory, jakmile mi tam někdo třeba nahraje nebo po nějaké velmi krátké době. To je ten automatizovaný režim, kde na to vlastně v podstatě ten uživatel nemá žádnou interakci a vy to vlastně řešíte za něj, což je v určitých scénářích samozřejmě potřeba. Tak. Ta manuální ochrana, já teďka přejdu do... Ta manuální ochrana, jsme Word, jsme tady přihlášeni jako doménový uživatel, v tuto chvíli vlastně jsem připojen k AdRMS, vyrobím nějaký Wordovský dokument, zabezpečení je právě tady, chráním dokument, zabezpečím ho, řeknu, že
kolega bude moct jenom číst. Potom, když se zde ještě rozklepnu... Ježiš, pardon. Když tam více těch možností, tak mohu právě měnit tu dobu, jak dlouho bude ten obsah platný nebo nebude, jestli můžou uživatelé, kteří jsou zde specifikováni, ten obsah tisknout nebo nemohou. Zde je ovšem důležité si uvědomit, že tím print content ovlivňují úplně všechny, že nemůžu v tuhle tu chvíli říct ten jo a ten ne. To jde jenom šablonou řešit. OK, nastavím zabezpečení, uložím ten soubor. Fajn. A přepnu se jakože kolega. Tak, já si ten soubor zase otevřu teďka. On mi říká, že tento soubor je chráněn pomocí RMS, že potřebuje si vystavit k němu licenci. Řeknu OK. A on mi ho zobrazí, protože k němu mám práva. Nově mi zde přibyl ten žlutý panel, kde si mohu zobrazit práva, která k tomu souboru mám. A vidíte, že mám opravdu jenom view, že nemůžu kopírovat, že nemůžu tisknout. Když bych si teďka proklikával ten Word, tak tady nemůžu udělat vůbec nic. Tady si všechno je zašedivělý, je to v podstatě, jsem z toho teďka udělal čtečku. Print nemám. Když bych tady udělal Ctrl C nebo chtěl, nemůžu. Když tady vezmu nástroj pro to típání obrazovky, tak mi to nejde. Takže teď jsem v podstatě ten soubor zabezpečil, jak tak v podstatě nejvíc, jak šlo. Potom bych tomu chtěl zase jenom přidat, že můžu tisknout nebo nemůžu tisknout. Takhle v podstatě potom vypadá ta ochrana manuálně, když si kliká ten uživatel. A když bych to vzal ještě poloautomatizovaně tou šablonou, to je o něco snazší samozřejmě pro toho uživatele zase chránit dokument a vezmu nějakou šablonu, třeba confidential, ten soubor zase uložím. Tato šablona specifikuje pouze jednoho jediného uživatele, který může k tomu souboru přistupovat. Zase se teďka přihlásím jako. A tento uživatel to není, kdo k tomu může přistupovat. Teď jsem v podstatě jenom použil nějakou šablonu. V popisu bych třeba jako ten původní uživatel, jako ten autor viděl, co tam dělám. Nicméně jsem to zabezpečil šablonou, pro kterou nemá tento uživatel přístup. A ten Word mi v podstatě jenom řekne, nemáš přístup, chceš si o to zažádat. A kdybych řekl, jo, tak on jenom je schopen zpětně poslat tomu uživateli mail, že tento uživatel si žádá o přístup k tomuto souboru, jestli mu to chce udělit anebo ne. To je ten, řekněme, automatický a poloautomatický režim. A šablonu už jsme měli. Tak se to v podstatě potom tváří pro toho uživatele. Tak. A teď už si vezmeme ty jednotlivé modely, řekněme, AdRMS, AzureMS a tedy. AdRMS je on-premise řešení tohoto celého, o čem jsme se teď bavili. Ono je to v podstatě stejné pro všechny ty tři způsoby řešení, způsoby implementace. A s tím, že u toho Active Directory Rights Management Services, to je ten nejstarší, je to od nějakého Windows Server 2003 k dispozici. Kdo z vás máte Windows Server ve firmě, tak máte AdRMS.
pouze ho nemáte instalováno, protože jste se ho nikdy nezapli. Je to role každého Windows serveru. A klasický přidáváte přes přidat role či funkce, kde se pouze zaškrtne, že chcete adderem, se projdete se tím průvodcem instalace, který uvidíte, jak vypadá, a máte ho u sebe. Ovšem, dopředu říkám, ze 100% balíku času, který potřebujete na implementaci RMS, vám zhruba 50% zabere jakoby návrh toho řešení, protože jde o to, kde třeba například v rámci Active Directory Forestu, tak kde ten server bude, aby mohl obsluhovat všechny ty uživatele v rámci toho Active Directory světa, toho zákazníka nebo vašeho. Takže vždycky nejdřív je potřeba k tomu načíst trochu dokumentace, aby to člověk udělal správně už dopředu, aby se pak nepotýkal s tím, že některé child domény uživatelé nemohou a tam to je zase jo. Tak poměrně dost času věnujte vždycky té přípravě. Ta instalace sama o sobě už potom není zase tak časově či technicky náročná. Ta příprava rozhodně ano. A další poměrně velké kvantum času potom strávíte nad tvořením RMS šablon. To ovšem uvidíte. Proto Active Directory Rights Management Services jsou tohle ti správní parťáci, s kterými on umí spolupracovat. Naprosto typicky je to Office, Word, Excel, PowerPoint a Outlook. Umí spolupracovat a umí se integrovat s Exchange serverem, ať už s vaším lokálním nebo s cloudovým. Umí i Exchange online. I když je to ADRMS on-premise u vás, tak se umí propojit s Exchange online. Tam to potom můžete tu ochranu informací řešit na tom automatizovaném režimu pomocí transportních pravidel. Umí spolupracovat se SharePointem, tedy tam to potom funguje tak, že máte knihovny dokumentů a nad tou knihovnou dokumentů zapnete zabezpečování pomocí RMS, opět uvidíte, a kdokoliv potom nahraje data do této knihovny dokumentů, tak se budou, a pokud je to samozřejmě podporovaný formát, tak se budou ta data zabezpečovat tím RMSkem. Je zde možnost spolupracovat s řešením třetích stran, typicky je to kvůli PDFku. Je to nejčastější požadavek zákazníků, když chtějí RMSko a zeptají se, co tím vlastně všechno můžu zabezpečit, a my řekneme Word, Excel, PowerPoint, tak řekl, no super, tak ještě PDFko. A PDFko je vždycky poměrně hodně žádáno, takže potom přichází právě na řadu řešení třetích stran, když je to Foxy Software nebo Gigatrust, Nitro PDF, někdo. Samozřejmě ta třetí strana už to má komercializovaný, takže není to úplně například, není to zadarmo. Co je určitě potřeba v tom ADRMS řešit, tak je vysoká dostupnost. Je potřeba počítat s tím, že pokud zabezpečuju RMSkem data a ten server mi přestane fungovat, tak si ty data nikdo neodevře. Pokud je předtím již neotevřel a nemá u sebe takzvaně offline tu licenci. Ale nikdo nic nevyrobí a co ještě nikdo neodevřel, tak už neodevře, pokud mi ten RMS server nežije. Takže se to samozřejmě potom řeší nějakým způsobem pomocí vysoké dostupnosti. Instalace toho ADRMS, když už tady mám za sebou tu anabázi toho designu, tak právě následovně ten průvodce je poměrně jednoduchý. Říkám, že chci nový ADRMS server. Musí se propojit s SQL databází. Z Windows Internal Database je to podporováno pouze v laboratorních podmínkách, ne v produkčním prostředí. Takže SQL server je tam potřeba. Říkám servisní účet, pod kterým to celé potom poběží. Jaká bude URL toho serveru, což je potřeba, že v podstatě to stojí nad ISkou. Pokud SSL, tak k tomu potřebuji i certifikát. Jestli chci nebo nechci registrovat Service Connection Point, aby to bylo rovnou už uživateli vlastně vidět to RMSko a mohli s ním spolupracovat. A to je v podstatě všechno. Tím se mi nainstaluje ADRMS do sítě. V momentě, kdy to je hotový, tak ta administrace vypadá následovně. Mám novou konzoli, nebo mám konzoli toho ADRMS serveru, my si ji tady opravdu ukážeme čistě zběžně. Nejzajímavější totiž tady je cluster URL, nad kterými to celé jakoby stojí, kdy pokud uživatel nevidí tato URL, tak není schopen ty data otevřít, protože v podstatě v té veřejné hlavě, v té hlavičce, která je vidět v tom šifrovaném dokumentu, kdybyste si otevřeli například šifrovaný Word v Notepadu, tak jediné, co uvidíte, je v podstatě to URL, na který se ten Word má odkazovat, když chce získat tu licenci. Oni
Oni jsou tu dvě, interní a externí. Ta interní se používá v podstatě vždy a hlavně pro ten interní scénář a z pohledu DNS, když jdu k tomu RMS serveru jakoby z místní sítě, ten extranet je potom, když to chci publikovat do internetu. A extranet ještě vždycky slouží k tomu, když to otevíráte na počítači, který je ve workgroupě, který není součástí vaší domény, tak se používá tato URL. Což může občas způsobit poměrně zajímavé scénáře. Co tady budete hlavně řešit, tak jsou šablony. Šablony zabezpečování, o kterých jsem pořád mluvil, že se dá něco řešit šablonou, tak já vám ukážu, co to ta šablona vlastně je. Je to set oprávnění, který si v podstatě vy definujete pro ty uživatele. A my tady jednu takovou šablonu vytvoříme. První, co je potřeba vždycky říci, tak je název a jazyk. Protože podle jazyku té aplikace se to potom bude přepínat. Když budete mít český Word, tak to tam potom bude vidět toto česky, když anglicky, tak se to zase bude přepínat do angličtiny. A je zde povinné to pole popis. Přidám. Next. A zde mohu přidávat různé skupiny či uživatelé. Tady se vezmu kolegu. A těm přiřazovat jednotlivá práva. V šabloně oproti klasickému zabezpečování v Wordu můžu dělat více možností, například tohle. To normálně ve Wordu neuděláte. Aby mohl kdokoliv zobrazovat ten dokument, ale jenom třeba kolega ho mohli ještě k tomu tisknout, to v tom Wordu nevyklikáte, nebo v Excelu, v té aplikaci, to nejde. Tam vždycky, jak jste viděli to zátržítko, tak vždycky ovlivňuje všechny ty uživatele, který tam jsou specifikovaní. To stejné dělá SharePoint, bohužel. A v šabloně to ovšem jde specifikovat mnohem, mnohem lépe. Zároveň v té šabloně můžete říct, jestli ten autor, kdo bude tu šablonu používat, tak jestli má plná práva k tomu dokumentu, nebo ne. Následně je tady ta expirace licence, expirace obsahu, nějaké další možnosti, které nejsou tak často využívány a v tu chvíli máte hotovou šablonu. Pokud máte nastavenou synchronizaci počítače se serverem, což je jedna naplánovaná úloha, při příštím přepřihlášení toho uživatele automaticky stáhne ta šablona do toho Wordu, do toho Excelu, prostě do té aplikace a Exchange například je hned schopna s tou šablonou spolupracovat. Abyste mohli Adermo se provozovat, co k tomu potřebujete. Potřebujete k tomu Windows server. Jestli fyzický nebo virtuál, obojí je podporováno, to je v pohodě. Vřele doporučuji tu vysokou dostupnost, aspoň na úrovni virtuálního stroje, že když už vám upadne nějaký fyzický hostitel, tak se vám to přemigruje někam jinam, ale určitě tu vysokou dostupnost doporučuji. Tím, že to je celé nad IS-kou, tak Adermos vysoká dostupnost je pomocí NLB, Network Load Balancingu. Pro SQL samozřejmě nějaký cluster, mirroring toho SQL, aby to bylo odolné proti výpadku. Vřele doporučuji SSL certifikát, aby ti uživatelé vlastně šli proti tomu RMS serveru pomocí HTTPS, ale samozřejmě potřebujete Active Directory Domain Services, klasický ADčko. Z pohledu potom těch klientů musíte mít XP, 7, 8 nebo teďka Technical Preview, ve všech těchto systémech je a RMS podporováno. Z pohledu Office je to o něco zajímavější, tam musíte mít 2010, 2013 v edici Pro Plus, pokud má ten uživatel mít právo vytvářet ten chráněný obsah. Jakákoliv jiná edice ho umí číst, i včetně čtečka Viewer, umí číst ten chráněný obsah, ale jenom Pro Plus, nebo u 2007 ještě potom Enterprise a Ultimate, tak umí ten chráněný obsah vytvořit. Z pohledu platform Windows, nebo těch mobilních zařízení, což je také hodně žádáno, tak teďka s novým packem Mobile Device Extensions je možné ten RMS obsah zobrazovat na Windows Phone, na iPadu, na iPhoneu, na Androidu. To už teď jde. Pro ty PDFka je k dispozici tzv. Foxy RMS Protector Suite. Placené řešení pro šifrování PDF a integraci se SharePointem, pro šifrování PDF a integraci s Exchange,
nebo pro integraci s file serverem. Je to sice relativně nákladné řešení, ale funguje to úplně potom stejně, jako funguje to Microsoftí řešení. Poměrně dost transparentně pro uživatele se to tváří úplně stejně, jako třeba v tom Wordu nebo v tom PowerPointu. Jediné, co tam u toho Foxitu je lehce nepříjemné, je to, že musíte používat ten jejich reader nebo ten zákazník, což ne vždy jde, protože ten zákazník prostě má nějaké doplňky do Adobe a ten Foxit je pro něj prostě něco, co nemusí nutně zkousnout. Proto je teďka PDF-kový add-in od Gigatrustu, který se instaluje do Adobe Readeru právě a potom umí spolupracovat ten add-in je proti Azure RMS. No a hlavně z pohledu licencí potřebujete add RMS CAL. RMS CAL, ten je opět placený. Ten potřebujete k tomu, potřebujete ho na uživatele. Potřebujete ten Office Pro Plus nebo Office cokoliv na to čtení. Pokud chcete šifrovat obsah automaticky, například na file serveru, tak je k tomu RMS Bulk Protection Tool nebo file server Tasks. To je zdarma, naštěstí. A nebo ten Foxit, který samozřejmě je nějakým způsobem licencován ne úplně málo. Já se vám ještě jediné, co jsem vám ještě neukázal u toho šifrování, tak bylo to automatické šifrování. A k tomu se jenom ještě na chvilku vrátím, protože jsem tady teďka mluvil o té integraci s tím file serverem a řekl jsem něco jako Bulk Protection Tool. Tenhle ten nástroj je zdarma, je od Microsoftu a slouží právě k tomu, abyste mohli hromadně například zašifrovat data v nějaké složce a vůbec k tomu nepotřebujete žádný Office nebo něco podobného. A já tady mám složku, která se jmenuje Share. A ukážu vám hromadné šifrování těch souborů, který tady jsou. Jenom ještě předtím. Tohle bylo hromadné dešifrování, abyste viděli správně, jak to vypadá s tím šifrováním. Tak. Je to velmi jednoduché. RMS Bulk Exe s parametrem Encrypt, kdy ještě zvolím šablonu, kterou to má využívat. A cestu. A teď myslím, že jsem to napsal přesně obráceně. Pardon, takhle. Plus ještě nějaký log soubor. Představte si to hlavně jako naplánovanou úlohu, která vám každý 10 vteřin nebo každou minutu se spustí nad nějakou složkou a průběžně vám bude pořád došifrovávat ty soubory, které tam uživatelé zapisují. A v tuhletu chvíli jsem to spustil, on si proskenoval všechny soubory, které v té složce byly. Odevřu ten log k tomu, kde to bude lépe vidět. U těchto souborů je takty zašifroval, tento přeskočil. I když je to .docx, tak to přeskočil a to jenom proto, že on už šifrován byl. Takže s tím vlastně nemůžete zlomit něčí ochranu a přelíznout to nějakou vlastní ochranou. Pokud už ten soubor byl šifrován před tím RMSkem, tak on ho přeskakuje. A kdyby tam byl nepodporovaný formát, tak jenom řekne, ne, tady to já šifrovat nebudu, protože tento formát je pro mě nepodporován. Ale takhle jste si schopný za pár vteřin či minut podle samozřejmě obsahu té složky automatizovaně šifrovat soubory. Ono to pak jde samozřejmě ještě tím file management taskem, což uvidíte v tom Azure světě.
Tak, teď pojďme na to Azure MS. Azure MS, v podstatě to stejné jako Azure MS, akorát to nemáte u sebe, ale máte to v cloudu. Je to řešení RMSka cloudové, je to součást předplatného Office 365 v plánu E3 nebo v plánu E4, popřípadě je to samostatná služba ve Windows Azure. S každým jakýmkoliv plánem Windows Office 365 můžete mít Azure MS, anebo nemusíte mít vůbec Office 365 a můžete mít Azure MS a prointegrovat to například z vlastní Exchange u vás. Je to prostě služba v Azure. Opět ideální společnost pro Azure MS, Microsoft Office, ideálně to ta edice 365, která je součástí E3, E4, nebo těch vyšších plánů, Word, Excel, PowerPoint, Outlook, v podstatě stejný jako u toho Azure MS, protože to je čistě jen z pohledu té RMS aplikace. Azure MS se umí integrovat s Exchange jak s on-premise, s tou vaší nebo s tou u vašeho zákazníka, tak s Exchange Online. Umí se integrovat se SharePointem zase on-premise nebo i se SharePointem online. Umí se integrovat s Windows File Serverem, s tím, co máte u vás on-premise. A opět je zde rozšíření třetích stran, Foxit, Gigatrust, NitroPDF a tak dále. Ta aktivace Azure MS je poměrně hodně jednoduchá. V podstatě je to průvodce na webu, kdy vyplníte nějaké informace o sobě. Tady jenom bude chybět screen, kde je vyplňování kreditní karty, pardon. Vyplníte toho tenanta v Azure a vytvoří se vám účet a tím můžete začít využívat službu Azure RMS. Ta aktivace potom RMS v té samotné službě, například Office 365, abyste to potom mohli integrovat s Exchange Online, podobně je neskutečně jednoduchá, když to porovnáte s tím, o čem jsem před chvílí mluvil, z pohledu toho AdRMS, kdy musíte strávit nějaký čas nad tím plánováním, pak nějaký čas s tou správnou instalací a podobně, tak se budete, jak to vypadá tady. Přepnete se do portálu Office 365, do té zprávy, kde je nastavení služeb a položka Rights Management, tak na ní klepnete. Abyste trošku amortizovali myš, tak klepnete ještě jednou na zprávu. A zde je tlačítko Activate. To je všechno. V tu chvíli jste si aktivovali Azure RMS, respektive RMS pro Office 365 a v tuhle tu chvíli se vám to umožnilo prointegrovat s Exchange nebo se SharePointem nebo s tím file serverem tam u vás. Jenom tohle je to jedno jediné tlačítko. Pak je tady ještě funkce Advanced Features, to abyste mohli využívat, vytvářet vlastní šablony a spravovat vlastní šablony, tak k tomu právě slouží toto, kdy je potřeba mít otevřený ten účet v Azure MS, který je ovšem, pokud je to jenom pro to RMS, tak je zadarmo. Neplatíte tam v tu chvíli jakoby nic za to, že to je v tom, že si založíte účet v Azure. Tak, administrace potom. Admin sekce, například Office 365, já se tam proklikám takhle, v podstatě to, co jste před chvíličkou viděli na těch obrázcích, nastavení služby, rights management, správa. Teď už se v podstatě přepínám do toho Azure. Active Directory, Rights Management. Tady to je to moje RMS, který vlastně je propojený s tou Office 365. V podstatě teď tady jakoby s tou grafikou mohu například spravovat šablony, které tam mám, nebo vytvářet nové. Tohle je zpráva RMS z pohledu
spolu toho, té Office 365. Zase ukážu vám, jak vypadá zpráva šablon v Azure MS. Zase tady musím říct nějaký jazyk. No je to v podstatě dost stejné s tím Azure MS. OK, vytvořím novou šablonu, která se mi vyrobila. Řeknu, že teďka budu spravovat. Tyhle ty dva jsou výchozí, ty tam jsou vždycky. Ty vůbec nemůžete ani jakoby nastavovat, ty prostě na ty nemáte vliv. Vytváříte až tyhle ty svoje vlastní. A odevřu. A definujem, kdo vlastně může co. Tak já tady vezmu příklad uživatele, zase kolega, já. Buď máte takové jako přednastavená práva zobrazovat jako editor a td. Nebo prostě to necháte na sobě. A tady to vidíte v podstatě úplně to stejné, jako jste viděli v tom AdRMS. View, print. Tak. Teď vidíte položkově, kdo co zase může. Kdybyste to chtěli předělávat, v pohodě můžete. Například, že já už bych najednou nesměl tady tisknout, tak to prostě předělám, ono se mi to zaktualizuje a uvidíte, že kolega bude moct zobrazovat tisknout, já už tisknout nebudu moc. Od ledna je tady úplná novinka, tady scope, kdy můžete říct podle oddělení, podle skupin, které máte v tom Azure, respektive v Office 365 definovány, tak kdo může vidět jaký set šablon. To dřív nešlo, všichni viděli všechno v podstatě. Takže jste definovali 20 různých šablon a uživatelé viděli 20 šablon někde v tom Wordu, takže se v tom občas jako dost těžko orientovalo. Tak pro Azure je teďka od ledna novinka, kdy můžete definovat různé jako skoupy, pro která oddělení vlastně vůbec má ta šablona být vidět. Další konfigurace potom pro tu šablonu je možné dělat zde zase opět expirace toho kontentu, v případě tohle vlastně expirace té licence. Takže dost podobné jako v tom AdRMS. Teď vám ještě ukážu, jaká je tam vlastně ta integrace s tím SharePointem, respektive s Exchange. Se vrátím do té základní zprávy. Integrace s Exchange, opět toho portálu 365, přijdu do Exchange. Pravidla, protože to je v podstatě na základě transportních pravidel všechno. Řeknu, že chci vytvořit nové a už zde mám připraveno Apply Rights Protection to Messages. A jenom řeknu zase nějaký název toho pravidla, jaká to má být podmínka, tak například, že nějaká příloha obsahuje spustitelný soubor, tak chraň to pomocí nějaké šablony RMS, vyberu jakou, tady mám šablony, tak například tady nějakou striktní. Těch akcí může být víc, těch podmínek může být více, nějaké výjimky můžete definovat. V podstatě tohle pravidlo, když potom uložíte, tak při procesingu toho mail flow, kdy přijde mail na Exchange, tak jedno z těch pravidel, které se na tu poštu bude vztahovat, tak bude toto. Takže od této chvíle, kdyby nějaký mail obsahoval spustitelnou přílohu, tak se zašifruje pomocí RMS. To je ta automatizovaná integrace s Exchange. U SharePointu tam je to o něco horší upřímně u SharePointu, protože Exchange umí spolupracovat s těmi RMS šablonami. SharePoint ne. SharePoint to má trošičku jinak a bohužel o něco hůř. Tady se to nastavuje na úrovni knihovny dokumentů, kde je nastavení knihovny a zde je správa přístupových práv k informacím. No a tady v
podstatě nejste schopni vybírat žádnou šablonu, kterou nastavíte v tom Azure MS, tu, co vidí ten uživatel, tu, co jste viděli před chvílí v té Exchange. Tady to nejde. Tady to v podstatě nastavujete na úrovni toho SharePointu a vždycky jenom k té celé knihovně dokumentů. Takže v podstatě, kdybych tady vzal tohleto zátržítko přesně, o které jsem mluvil v tom Wordu, tak se to chová úplně stejně jako ten Word. Povolit uživatelům tisk, pokud to vzadu nevidíte. Tak pokud tohleto zaškrtnu, tak úplně všichni uživatelé, kteří mají nějaký přístup do té knihovny dokumentů, tak budou moct tisknout nebo nebudou moct tisknout. Což je trošku jako neohebný v tu chvíli. Ten SharePoint to má bohužel takhle. Není to úplně jako ideální stav, ale ta integrace tam je. Důležité, co je potřeba pamatovat, ať už je to on-premise SharePoint nebo je to cloud SharePoint, ta data, která nahrajete do té knihovny dokumentů, tak v tu chvíli chráněná nejsou. Oni nejsou nějak zašifrované, oni jsou v podstatě v té databázi toho SharePointu. A až v momentě, kdy uživatel řekne, že si je chce otevřít, tak ten SharePoint kontaktuje tu RMS infrastrukturu a ochrání ta data a poskytne uživateli, nebo neposkytne podle toho, jestli má nebo nemá přístup. Ale v podstatě tím, že do té knihovny nahraju, tak je nešifruju. To až v momentě, kdy je v podstatě začne ten uživatel takzvaně konzumovat, kdy je chce zobrazit. A zobrazit ta data. SharePoint to mám prostě trošičku jakoby jinak. No a s file serverem a Azure MS by to bylo zde, file server je source manager, který jste si na tom lokálním exchange, file serveru zapnete, zde je file management tasks, vyrobíte si nějaký nový, ho zase popíšeme, dáme mu složku. Je to samozřejmě možné prointegrovat s klasifikací, takže jde tam udělat ta vazba o klasifiku dokumenty a když je dokument klasifikován nějak, zašifruji ho nějak. To opět jde a vezmu nějakou složku, třeba tuto. A zde už máte předpřipravenou RMS encryption akci. Tak já si ji zvolím a on mi zase s AdoRMS vyčte ty šablony. Tady vidíte tu show IT, co jsme před chvílí vytvořili. Tak on vyčte ty šablony a já pak tady jenom řeknu plán, že se to má spouštět nějak, jak mi to bude vyhovovat. A na základě toho plánu on mi začne vlastně automaticky šifrovat ty dokumenty. Pokud bych měl konektor a prointegrovanost Azure MS, tak to bude využívat Azure MS a ne Azure MS, ale to už je jenom o nějakém konektoru s tím file serverem. Co potřebujete pro to, abyste mohli využívat Azure MS? Tak potřebujete Windows Azure. Plán pay as you go, takhle, plán to je vždycky na smýšlení té firmy, co vlastně z toho Azure MS chce všechno využívat a co jí může sedět. Ale pokud jste například zákazník, který má Office 365 a chce k tomuto Azure MS, tak mu stačí ten pay as you go, protože tam platíte jenom, když začnete něco teprve využívat. A pokud máte Office 365 E3 nebo E4, kde to je zadarmo, tak vy si jenom aktivujete plán pay as you go, ale nic neplatíte. Protože to je zdarma v tu chvíli. Jo? Tam v podstatě jakoby nezapínáte další službu navíc, je to jenom součást už. Aktivaci v Office 365 portálu, pokud si integraci s cloud systémy, tak je potřeba, tu jste viděli. Pokud to chcete integrovat tu Azure MS s těmi on-premise servery, to znamená s on-premise Exchange, SharePoint nebo s tím file serverem, tak na to slouží konektor, který je zdarma od Microsoftu. A v podstatě jenom napojíte ty lokální servery s tím cloudovým RMS světem. Z pohledu klientů Windows 7, 8 nebo jakýkoliv další, Office 2010-2013, opět čtečka libovolná, Windows Phone, iPad, iPhone, Android podporováno, bez nějakých dalších mobile device extensions a podobných, to je jenom proto Azure RMS, zde to umí bez toho. A pro PDFka opět je to Foxit, který je podporován, nebo ten Gigatrust PDF add-in pro Adobe Reader, což je poměrně taky dost nové, že se to konečně už vzniknul nějaký malý add-in pro ten Adobe Reader, který potom umí přečíst ty PDFka. A oproti Azure RMS, tak Azure RMS například SharePointu umí zašifrovat PDFko bez toho, aniž by se to muselo nějak rozšiřovat. On to umí. A Azure MS ne.
Licence Office 365 E3 nebo E4, o tom jsem mluvil. Velice zajímavý, pokud má firma E3 nebo E4, tak automaticky dostává AD, RMS, CAL. Takže když mám E3 nebo E4, ale stejně bych si chtěl to RMS postavit u sebe, tak nemusím nakupovat další kaly, protože E3 je v podstatě AD, RMS, CAL. Doporučené jsou tyhle ty plány taky z pohledu uživatele, z pohledu officeů, a samostatně, pokud nemáte žádný takový plán, tak samostatně to Azure se stojí €50 za uživatele měsíc. No a naposled, nám tady ještě vzniklo něco, čemu se říká Microsoft RMS, aby se to nepletlo. A Microsoft RMS je v podstatě taková odnož toho Azure RMS, ale není zacílená na firmy a organizace, je zacílená na jednotlivce. Protože v podstatě každá ta firma, když chce šifrovat ta data, chce takhle zabezpečovat, tak je zároveň chce ale sdílet. A ideálně by je chtěla sdílet jakoby s někým, kdo není v té organizaci, což se dělá dost těžko. U AdRMS, když chcete poslat dokument, který je chráněn někomu, například dodavateli vašemu, který ovšem jaksi nemá s vaším IT světem nic společného, tak si to prostě neotevře, pokud nemáte řešení takzvané extranet, které je relativně nákladné. Tak on si to neotevře, protože se nemá vlastně proti tomu, jak autentizovat proti tomu dokumentu. Musel by mít účet u vás v Active Directory. V Azure RMS je to v podstatě dost podobné, takže vzniklo něco, čemu se říká Microsoft RMS for Individuals, který pomocí aplikace Sharing App a portálu, kam se zaregistrujete, tak vám v podstatě vytvoří účet v Azure RMS a bez toho, aniž byste to nějakým způsobem platili to zadarmo. Výhodou je, že potom firma například z Azure RMS může sdílet obsah s tím někým, kdo má jenom tenhle ten omezenější produkt, řekněme. Ovšem, důležité je toto. Musí mít buď účet v Office 365, pak už je to ale jaksi placený, ale nebo musí mít Outlook.cz, Outlook.sk, tuhletu e-mailovou adresu, tenhle ten e-mailový účet, tenhle ten Microsoft account. A ten musí být aktivován, to uvidíte jak. Jo, nefunguje tam outlook.com, nefunguje tam hotmail.com, nebo takový ty, jestli si pamatujete, takový ty cool hotmail adresy, takový ty technet.ms, co mám já, nebo jsem spartan.cz, nebo co to bylo za adresy, tak tohle tam nefunguje, to nejde zaregistrovat. Jo, opravdu jsou to jenom tak tady ty outlook.sk, outlook.cz. No a kde s tímhletím vším začít, je tato adresa portal.aadrm.com. Tam v podstatě se zaregistrujete. Musí se tam ovšem registrovat i ten, kdo má jenom to Azure RMS. Jo, tak aby si tohle to mohlo spolu povídat, tak i on se tam musí zaregistrovat. Ta aktivace té služby je strašně jednoduchá. Zajedete si na tady tu stránku a do pole e-mailová adresa vyplníte váš e-mail. Musí to být ten Microsoftí account z toho Outlook.něco nebo Office 365 účtu. On to ověří, že vám ten účet je kompatibilní, pokud byste mu tam dali cokoliv jiného, mimochodem do budoucna bude podpora i pro Gmail. To ještě není. Nicméně on to ověří, pokud to schválí, že to je v podstatě podporovaná doména, tak vás nechá ověřit, že jste jakoby majitelem, že máte k tomu heslo. OK, zpracuje tu vaši žádost. To je všechno. Máte to zaregistrovaný. V tu chvíli můžete využívat tady ten Microsoft RMS. Automaticky vám potom nabízí možnost stáhnout si aplikaci pro Windows nebo pro OS X, ale OS X ještě není. Ten jenom ve velmi, velmi, velmi krátké době bude k dispozici. Popřípadě vás odkazuje do storu na Windows Phone, do storu na Apple nebo na Android a popřípadě další aplikace, které jsou s touto aplikací nebo s tímto systémem kompatibilní. No a to celé stahování, toto, je aplikace, která se jmenuje RMS Sharing App, která je k tomu relativně dost nezbytná. Tato aplikace, která je jinak ještě zdarma ke stažení na tady tom odkazu, a tady ta prezentace bude k dispozici, takže si to rozhodně neopisujte. Ta aplikace je zdarma, integruje se vám do operačního systému, po případě je to i mobilní aplikace do Windows Phone, do toho Androidu a iOSu a podobně, tak se vám do něj integruje a rozšíří vám tu možnost šifrování dokumentů o další formáty. Takže pokud byste měli například AdRMS, tak najednou s tím jste schopni šifrovat formáty, které jste předtím rozhodně nemohli. A
Co je zajímavější, ještě ona umí šifrovat v podstatě jakýkoliv typ souboru, což Adore MS nebo Azure MS v podstatě neumí. Ale je to takové umí, neumí. Jo? Ono je to... V tomto případě, když tímhle tím zašifrujete Word, tak otevřete to ve Wordu a uvidíte to tak, jak jste to viděli předtím. Žlutý pás, nějaký operace můžu, nějaký operace nemůžu. Když tím zašifruju obrázek, tak se mi to otevře nějaké takové jakoby čtečce, která je přímo integrovaná s tím programem, s tím sharing app. Všechno fajn, ale v momentě, kdy to využiju pro jakýkoliv jiný soubor, cokoliv, když si vymyslím, tak on se jakoby zabalí do chráněného takového jakoby zipu, v kterém to je šifrovaný, vznikne z toho takzvaný pfile, tečka protected file, uvnitř ten soubor sám o sobě v podstatě šifrován není, on je zašifrován jakoby o úroveň vejš. Takže jakoby je chráněný, ale nemáte tam žádnou možnost nastavování tisk, netisk, číst, nečíst, kopírovat, nekopírat, to tam v tu chvíli nejde. Ale je to zašifrovaný. A další věc, co to umožňuje, tak je sdílet s kýmkoliv, kdo má Azure MS nebo ten Microsoft RMS účet, což je na tom to nejzajímavější v podstatě. Podporované platformy Windows 7, 8, opět OS X bude brzy, Windows Phone, Android, iOS. U aplikací je to potom Office a Foxit PDF a i ten add-in s tím umí ten od toho Giga Trustu. Instalace té aplikace je strašně jednoduchá, je to v podstatě párkrát next, kdy to zapnete, on se v podstatě prointegruje do toho systému, řekne, vidím, že tady máte například Office 2010, tak já se rovnou tam prointegruju a zapnu vám a prointegruju se třeba například s Azure MS účtem, pokud ho máte, OK, tak jo, tak mi poskytněte ten účet a máte hotovo. Z pohledu toho uživatele, ta aplikace potom vypadá jako kontextová nabídka, uvidíte. Přes pravý tlačítko myši nad souborem nebo nad složkou, ovšem u složky adresář více než jedním souborem není podporován, takže je to takový, to spíše na ty, přímo na ty soubory, po případě přímo z aplikace Microsoft Office. Takhle to vypadá ve Windows. Pravý tlačítko na jakýkoliv soubor, například u Wordu nebo u PDFka, tak se vám zde nabídnou dvě možnosti, Protect in Place nebo Share Protected. Když máte Protect in Place a máte to s Azure MS, tak tady v podstatě vidíte zase šablony, co já mám v tom Azure MS, co jste před chvíličkou viděli, tak on si je zase stáhne k sobě a je schopen s nimi spolupracovat. Nebo Custom Permissions, což je manuální určení oprávnění, tak jako se to klikalo v podstatě v tom Wordu, tak to můžete klikat v této aplikaci. Akorát to tam vypadá takto. Když bych měl účet, nebo bych věděl o někom, že chci v podstatě nevynést, ale že chci sdílet ten chráněný obsah s někým, kdo nemá to Azure MS, kdo má jenom ten Microsoftí, tak mu prostě tady jenom vyplní e-mailovou adresu. Jo? On mu to přijde a těho v podstatě oprávní ty data vidět. V momentě, kdy zaškrtnete povolení konzumace obsahu na jakémkoliv zařízení, nejste schopni jakkoliv omezovat ta oprávnění. V podstatě z toho uděláte zase jenom takový jako chráněný úložiště s plnými právy v podstatě, ale jenom to zašifrujete. A nebo si takhle posuvníkem. Je to takový základní režim jako šifrování. Jo? Nejde tam vysloveně tolik specifikovat, protože říkám, že to není určený vysloveně pro organizace tohleto řešení. To je opravdu jenom jakoby hezký sdílení mezi uživateli, který ten svět posunulo dál a do toho jakoby otevřelo, ale není to vysloveně jakoby enterprise tu chvíli tohleto. Zase omezování obsahu, popřípadně notifikace, že se někdo snažil otevřít ten soubor, tak mi o tom přijde e-mail. Kdybych se snažil zašifrovat více souborů, že jich označím víc a dám šifrování, tak to dopadne takhle, protože to nejde. A kdybych řekl share protected, tak on se mě zase zeptá, jak to chci ochránit a automaticky zapne například Outlook, do kterého přidá ten chráněný soubor a zároveň k němu přidá tento text. Tento uživatel s vámi chce sdílet chráněný obsah, pokud nemáte ještě Microsoft RMS, tak si ho zdarma tamhle zaregistrujte a stáhněte si odsud zdarma tu aplikaci a hurá, můžeme si spolu sdílet chráněný obsah. Následně potom ještě se to integruje přímo do Office, kde to zase máte jako tlačítko v ribonu. Ve Windows Phone to potom vypadá takto. Ta aplikace ve Windows Phone, nebo obecně v těch mobilních zařízení, má tu funkci, že vám umí zobrazovat ten chráněný obsah, to je fajn. A když ho byste ho chtěli vytvářet, tak umí vytvořit chráněnou fotku. Neumí vytvořit třeba chráněný Word zatím.
neumí to vytvořit chráněný Excel zatím. Tahle ta funkce se jmenuje Protected Whiteboard, že vzniklo to na základě, no, když všichni si píšeme na poradách na ty tabule, tak potom si to všichni fotí, když s tím jdou do kanclu, tak si to v podstatě, protože to bude hrozně tajný, tak si to můžu zašifrovat touhletou aplikací. A můžu to zašifrovat těmi zase templatami, těmi šablonami, které mám definovány, takže si to jakoby umím popovídat s tím RMSkem, serverem a stáhnout si ty šablony, ale nepředpokládám, že by to byla nějak zvlášť hodně využívaná funkce. Ta aplikace je spíš zajímavá právě pro to čtení, hlavně na těch zařízeních. Čím jsme se dostali k závěru, snad jsem nepřetáhl zase o tolik, shrnutí toho všeho, AdoRMS, on-premise řešení, dost se to vyrovnává už teď AzureMS, v podstatě ještě před pár měsící to AzureMS bylo z pohledu funkcionality takhle, teď zase se AdoRMS díky balíku, který se jmenuje Mobile Device Extensions, tak se zase srovnali spolu, že ta funkcionalita je relativně dost podobná. AzureMS, opět IRM, akorát že cloudové, Microsoft RMS, viděli jste, je to spíš pro jednotlivce, ale zajímavý z pohledu sdílení těch chráněných informací z firmy nějakému jednotlivci, pokud jsme tam oba registrovaní, můžeme pomocí aplikace RMS Sharing App. Rozhodně to ale není ultimativní ochrana, ale jeden dílek ze skládačky zabezpečování informací. Nicméně z pohledu zabezpečování dat na file serveru nebo těch podporovaných formátů typu Word Excel, to posune tu ochranu dat úplně na jinou úroveň než nějaká NTFS základní, která řeší prostě přístup. Ale jsou rozhodně věci, kterými RMS nikdy nezabrání. Prostě ne. Protože jsem přetáhl úplně strašně moc, tady už na něm mávají úplně zběsile, takže nevidíte. Tak já budu tady ještě chvilku balit věci, tak pokud máte otázky, přijďte sem. Popřípadě pilar@kpcs.cz, s čímkoliv se na mě neváhejte obrátit, rád vám poskytnu další informace k RMSku. Děkuji vám, mějte se moc krásně, užijte si Bitech Show IT. Díky.